Nespresso habe ich sowas, ja. Ja, Pátá minuta, 0-1. Kamil. Pojďte, ale vytlač to! Pojďte, ale vytlač to! Už ven, pojď!
Jo. Pojď po. Pojď tam, Lubáš, pojď tam, výborný balón. Pojď ale, kouři. Hraj! Tome, pojď pořád. Tome, máchni, ne. Chlapče.
39. minuta. Za druhá minuta. Poločas 1-1. Máme ten, že se podívá, že kolik je tam lidí v zápisu, že to vyhodí a podívej, kolik je jich tam kluků. Ty tam určitě v zápisu taky není. Zajímalo, jestli jsou tam všichni napsaný. No, nejsou, ale ty tam nadávali, jo. Ježišmarja! Protože bylo obrovské. Elí! Elí, už! Jdeme! Matěj, proti!
od sebe dát gola. A druhou! Pavlíku. Okay.
Jedna.